Bylo to jedno z těch podzimních večerů, kdy se zdá, že déšť nikdy nepřestane. Právě jsem se vrátila domů po 12hodinové šichtě na dětském oddělení v nemocnici v Malé Olomouci. Měla jsem na sobě svůj oblíbený tmavě modrý pracovní oděv, který jsem si vždycky snažila udržet co nejčistší, i když to s malými pacienty nebylo nikdy jednoduché. Na nohou pohodlné černé baleríny, které mi umožňovaly běhat mezi postýlkami bez bolesti nohou, a kolem krku lehký šátek, který jsem si koupila v jednom z malých obchodů na Horním náměstí. Přišla jsem domů unavená, hodila jsem boty do kouta a chtěla si konečně dopřát sklenku vína a něco dobrého k jídlu, když zazvonil zvonek u dveří. Nejprve jsem chtěla ignorovat v našem malém činžáku na ulici Rokycanova to často zvoní kvůli balíkům nebo omylům. Ale když zazvonil znova a hlasitěji, vstala jsem s nechutí a šla otevřít, na schodech před domem stála kočárková autosedačka, zakrytá tenkou, skoro průsvitnou dekou, aby chránila obsah před studeným deštěm. Když jsem ji odhrnula, uviděla jsem malou holčičku, asi 3měsíční, se zarudlými tvářičkami a jemnými tmavými vlásky, které mi připomněly mou sestru Evu, která byla vždycky trochu jako vítr nepolapitelná a nevyzpytatelná. Vedle sedačky ležel složený papírek, na kterém bylo rukou psáno pár slov: nemohu to zvládnout. Postarej se o ni, prosím. Omlouvám se, to bylo všechno. 7 slov, která mi převrátila celý život na ruby. Okamžitě jsem se rozhlédla po ulici, ale nebylo vidět ani živáčka. Zavolala jsem Evě na mobil, ale hovor skončil v hlasové schránce. S třesoucíma se rukama jsem zvedla autosedačku a přinesla ji dovnitř. Dítě spalo klidně, nevědělo, že jí právě matka zmizela z života. V tu chvíli jsem věděla, že už není cesty zpět, volala jsem rodičům. Eva si přece sama vybrala, že dítě má, a teď s tím utíká, řekla má matka chladně, jako by mluvila o nějakém špatném počasí, co prostě musí člověk přečkat. To je tvůj problém, Natálie. Ne naše. Otec se přidal, jsme už na to staří, pořád muset řešit Evu a její věci. Snažila jsem se jim vysvětlit, že to není jen její věc, že to je jejich vnučka, ale oni jen zavěsili. Sama jsem seděla na gauči, držela v náručí tu malou holčičku, kterou jsem nikdy neplánovala vychovávat. Lily, tak jsem ji pojmenovala, byla odteď moje odpovědnost, můj život. Ten večer jsem jí ušila provizorní kolíbku z vytažené zásuvky a sama jsem spala na gauči vedle ní, každý její pláč mě budil, každý nádech jsem vnímala jako svůj. Další ráno jsem zavolala do práce. Požádala o neplánovanou dovolenou. V nemocnici mě znali, věděli, že jsem spolehlivá, takže mi ji bez otázek dali. Objednala jsem kojenecké potřeby v nejbližším non-stop obchodu, kde mi milá paní pomohla vybrat správné mléko a plenky. Byla jsem úplně zelená v mateřských věcech, ale měla jsem za sebou lékařské vzdělání, tak jsem se učila rychle. Zákonně jsem musela vyřídit opatrovnictví, což byla nekonečná byrokratická dřina, papíry, schůzky, kontroly, vyšetření. Než jsem se nadála, můj život se proměnil v nekonečný kolotoč mateřství bez odpočinku, bez přípravy, bez plánů. Přítel Marek, architekt z Brna, kterého jsem poznala přes kamarády a se kterým jsme plánovali společný život, mě přestal chápat. Nechci randit s někým, kdo je už dávno zadaný s dítětem, řekl mi jednou po hádce. Jeho slova mě bolí dodnes, ale zároveň mi otevřela oči. Rodiče se objevovali jen sporadicky, vždy jen na návštěvě, která připomínala spíš inspekci než rodinné setkání. Maminka držela Lily jako porcelánovou panenku, ale nikdy jí nepodala láhev nebo nevyměnila plenu. Nenech ji tolik plakat, komentovala s ledovým klidem. Otec stál s rukama založenýma v koutě, jako by sledoval nějaký divadelní kousek, který mu vůbec nevyhovuje. Naštěstí jsem našla podporu jinde. Kolegové z nemocnice mi uspořádali malou oslavu na počest Lily, sousedka paní Novotná se stala mou druhou matkou a hlídala mi holčičku, když jsem musela na noční směnu. A i když se mi nechtělo věřit, najala jsem si soukromého detektiva, aby mi našel, kde Eva zmizela. Ukázalo se, že odjela do Kalifornie,
do San Diega, pracovala tam v restauraci, ale pak se stopa ztratila. Lily rostla jako z vody. První zoubky, první slova, první krůčky. Každý její úspěch jsem oslavovala jako největší vítězství světa. A přestože jsem neměla peníze na velké oslavy, našemu malému bytě na sídlišti v Olomouci jsme vytvořili domov plný lásky, smíchu a bezpečí. 5 let uběhlo jako voda. Lily začala chodit do školy, já jsem přešla na práci školní sestry, abych měla víc času na ni. Rodiče. Ti zůstávali v roli diváků, kteří se při každé návštěvě snažili najít chyby, ale nikdy nenabídli pomocnou ruku nebo slovo povzbuzení. Moje srdce bolelo, když jsem viděla, jak Lily během jejich návštěv trochu stichne, jako by věděla, že není přivítána s otevřenou náručí. Pak přišel ten telefonát. Eva byla zpátky. Po 10 letech. Zněla jinak, zraleji, jako by chtěla napravit to, co zkazila. Přijela do Olomouce, pozvala mě na kávu a vyprávěla o svém boji s minulostí, o závislosti, léčbě, o muži jménem Tomáš, kterého si vzala. Přinesla mi fotky, které jsem nikdy neviděla z prvních kroků Lily, narozenin, školních slavností. Bylo to jako vidět duchy minulosti a budoucnosti najednou. Eva chtěla, aby Lily žila s ní a Tomášem, nabízeli luxusní dům, lepší školu, finanční jistotu. Cítila jsem, jak mi podlamují nohy, ale věděla jsem, že pro Lily jsem byla tou skutečnou matkou, a to ne kvůli krvi, ale díky všem těm rokům lásky a péče. Začalo soudní drama, které mě mělo připravit o všechno, co jsem pro Lily vybudovala. Rodiče se postavili na stranu Evy, tvrdili, že jsem Lily od ní odcizila, že jí bráním v kontaktu s rodinou. Cítila jsem se jako v pasti, ale nevzdala jsem se. Po měsících boje, nekonečných výsleších, svědectvích a důkazech, které jsem shromažďovala, se soudce podíval na složku, kterou jsem mu předala. Jeho oči se rozšířily a zeptal se, vědí vůbec, co tu máte? Já jen přikývla. Věděla jsem, že pravda je na naší straně, a tak začala bitva, ve které jsem bojovala nejen o Lily, ale o definici rodiny samotné, o to, co znamená milovat, pečovat a být skutečným domovem pro někoho, kdo přijde nečekaně a změní celý svět. Život mi od prvního okamžiku, kdy jsem Lily uviděla, připomínal tak trochu scénu z českého filmu, kde hlavní hrdinka, nečekaně vržená do rolí, které si nikdy neplánovala, musí najít sílu a odvahu, aby zvládla všechno, co ji čeká. Ten den, kdy jsem přijela do nového bytu v Olomouci dvoupokojového, který jsem našetřila s vypětím všech sil, protože ten starý jednopokoják už byl pro nás obě malý, jsem se cítila jako statečná hrdinka. S Lily v náručí, která spala zabalená do teplé deky, jsem si při představě, že teď už budeme spolu, postavila do okenního parapetu květináče a usmála se na sebe v zrcadle. Tak jdeme na to, holčičko, řekla jsem si tiše. Můj šatník se změnil z elegantních šatů a lodiček na pohodlné džíny, trička a boty, které zvládnou běhání za dítětem. Přesto jsem si občas dopřála malý luxus, třeba jemný náhrdelník s přívěskem ve tvaru srdce, který mi připomínal, že i když nejsem biologickou matkou, mám v sobě lásku, která nezná hranic. Lily měla svoje oblíbené růžové šatičky s puntíky, které jsem jí koupila v jednom malém obchodě v centru, a malé botičky, které se jí zdály být největším pokladem na světě, i když byly o číslo větší. Občas jsem si představovala, jak jednou vyroste a bude chodit do baletu nebo na jógu, i když v hloubi duše jsem věděla, že spíš skončí jako malá rebelka, která bude sbírat kameny v parku a stavět z nich hrady přesně jako já. Nejhorší ze všeho byla samota. Když Marek odešel, cítila jsem se opuštěná víc než kdy jindy. Připadalo mi to, jako kdyby mě život vyhodil na břeh a já měla proplout bouří bez záchranného člunu. Přátelé, kteří si mysleli, že všechno zvládnu s lehkostí, pomalu mizeli, protože nechtěli být součástí mého nového chaosu. Ale našla jsem novou rodinu v lidech, kteří mě obklopovali, v kolegyních z nemocnice, v sousedce paní Novotné, která mi jednou donesla domácí buchtu a řekla, že takový život je někdy na houby, ale hlavně, že držíme hlavu nahoře.
Její humor byl tím, co mi dodávalo sílu, a občas jsem si říkala, že kdybych měla její odvahu, asi bych byla o dost méně nervózní. Pamatuji si, jak jsem jednou v noci, když Lily opět nechtěla usnout, seděla u okna a pozorovala pouliční lampy, jejichž světlo se odráželo na mokré dlažbě. Připadala jsem si jako v nějakém filmu noir vyčerpaná zdravotní sestra, která ztratila všechno, kromě malého děvčátka, které jí dalo nový smysl. V tu chvíli jsem znovu přísahala, že udělám všechno, aby Lily měla lepší život než já, když se Eva po letech objevila. Bylo to jako kdyby se do mého filmu vrátil záporák, který mě chce připravit o všechno, co jsem si vybudovala. Přijela do Olomouce s Tomášem, mužem, který měl v očích ten typický studený úsměv, který slibuje více starostí než radosti. Eva vypadala jako někdo, kdo prošel očistcem, vlasy upravené do uhlazeného boba, oblek, který by nezahanbil žádnou manažerku v centru Prahy, a ta její nervozita, když mluvila o sobě jako o nové ženě, to všechno mě rozčilovalo a zároveň fascinovalo. Přestože nabízeli Lily všechny vymoženosti světa, velký dům na okraji města, nejlepší školu, lékaře na zavolání, věděla jsem, že to, co mám já a Lily, je něco, co peníze nekoupí. Naše společné večery, kdy jsme si stavěli pevnosti z polštářů a dívali se na pohádky, naše společné výlety do parku, kde Lily běhala s kamarády a já si povídala s dalšími rodiči, to bylo to, co tvořilo náš domov. A ne ten dům s bazénem, který Eva nabízela. Soudní zápas byl jako ta nejhorší česká krimi, plný intrik, lží a nečekaných zvratů. Moji rodiče, kteří se dřív tvářili, že mě podporují, najednou stáli na straně Evy a Tomáše, tvrdili, že jsem Lily odcizila biologické matce a že jí bráním v tom, co jí právem náleží. Cítila jsem, že mě zradili. A přesto jsem musela být silná. Před soudem jsem se oblékla do svého nejlepšího kostýmu, tmavě modrého kostýmu, který jsem si koupila na tuto příležitost v jednom olomouckém butiku. Věděla jsem, že musím vypadat jako někdo, kdo má všechno pod kontrolou, i když uvnitř jsem se třásla jako osika, když jsem předala soudkyni složku s důkazy, její výraz se změnil. V očích měla ten moment překvapení, který jsem si přála vidět u všech přítomných. Byly tam dokumenty dokazující, že Tomáš neříká pravdu o své finanční situaci, že Evina rehabilitace a manželství jsou daleko složitější, než tvrdili, a hlavně, že moji rodiče věděli o Evě víc, než kdy přiznali. Byla to moje tichá pomsta, ale zároveň poslední naděje, že Lily zůstane tam, kde je jí nejlépe u mě. V ten moment jsem si uvědomila, že rodina není jen o krvi. Je to o lásce, obětavosti a o tom, kdo stojí po tvém boku, když už to nejvíc potřebuješ. A já jsem tu pro Lily byla vždycky před 10 lety, dnes a budu tu i zítra. Když soudkyně oznámila rozsudek, cítila jsem, jak se mi z těla vytrácí veškeré napětí. Vyhráli jsme. Lily zůstane se mnou. A já jsem věděla, že ta největší bitva teprve začíná, ne za právo na dítě, ale za její štěstí, za naši rodinu, kterou jsme si vybudovali spolu, den za dnem, krok za krokem, a přestože jsem si myslela, že už nic nemůže být horší, v koutku duše jsem cítila, že někde v pozadí se skrývá něco, co čeká na odhalení tajemství, které by mohlo všechno změnit. Něco, co by mohlo otřást tím, co jsem si myslela, že znám. A já byla připravená to zjistit. Ráno po soudním jednání bylo zvláštně klidné, jako by celý svět na chvíli zadržel dech, než se zase vrhne do víru běžných starostí. Lily si hrála na koberci v obýváku s barvami a papíry, které jí přinesla paní učitelka z výtvarného kroužku, a já jsem seděla u okna s hrnkem horkého čaje, snažící se vstřebat vše, co se za posledních pár týdnů stalo. Ten pocit vítězství byl sladký, ale zároveň jsem věděla, že to není konec. Spíš začátek něčeho nového, složitého a nevyzpytatelného. Když jsem večer ukládala Lily do postýlky, zahlédla jsem v její tváři stín únavy a nejistoty. Věděla jsem, že i když soud rozhodl ve náš prospěch, ona sama si možná pořád klade otázky o tom, kdo vlastně je, kde je její místo ve světě a co znamená mít pravou matku.
Vzala jsem ji do náruče a tiše jí šeptala, že je milovaná, že je moje holčička a že spolu zvládneme všechno, jenže v mimoběžném pohledu na mobil jsem si všimla nového oznámení zpráva od soukromého detektiva, kterého jsem znovu kontaktovala po soudě. Jeho poslední vyšetřování odhalilo něco, co mě zasáhlo jako blesk z čistého nebe. Tomáš, ten zdánlivě dokonalý manžel Evy, měl v minulosti problémy, o kterých nám nikdy neřekli, byl zapletený do domácího násilí. Případ byl sice odložen, ale stíny minulosti se nevytratily. Navíc se našly důkazy o skrytých finančních problémech, které mohly vysvětlit, proč najednou chtěli převzít Lily do své péče. V ten okamžik jsem pochopila, že ta hra není jen o lásce a rodině, ale i o penězích, moci a kontrole. A já jsem stála na straně pravdy, i když to znamenalo čelit dalšímu boji, který ještě nebyl u konce. Přišla jsem k rozhodnutí, že tentokrát nepůjdu do boje sama. Zavolala jsem Julii, mou právničku, která se stala mojí oporou i v těch nejtěžších chvílích. Musíme být připravené, řekla, když jsem jí předala všechny nové informace. Tato hra teprve začíná a já jsem s tebou. Při pohledu na Lily, jak se usmívá a bezstarostně si hraje, jsem si uvědomila, že pro ní musím být nejen ochránkyní, ale i pevnou oporou, která jí pomůže překonat všechny bouře, ať už přijdou odkudkoliv. A i když se před námi otevíraly neznámé cesty a stíny minulosti, věděla jsem, že spolu dokážeme najít světlo. Protože rodina není jen o tom, kdo je v rodokmenu, ale o tom, kdo je tu pro tebe, když to nejvíc potřebuješ. A právě když jsem si myslela, že už znám všechny karty, které hra nabízela, přišel další závan tajemství, nečekaný telefonát, jehož hlas v sobě nesl něco, co mě nutilo znovu se podívat na vše znovu a přemýšlet, jestli opravdu známe všechna pravidla té hry, do které jsme se nechtěně zapojili. Bylo jasné, že příběh, který jsem si myslela, že končí vítězstvím, má ještě jednu kapitolu. A já jsem byla připravená ji napsat. Ten telefonát přišel v pozdních nočních hodinách, kdy už jsem měla Lily uspanou a sama jsem se snažila najít chvíli klidu v tichu našeho bytu na sídlišti v Olomouci. Zaskočil mě hlas na druhé straně, byl tichý, zároveň naléhavý a přesto neznámý. Dobře si rozmysli, co všechno si ochotná odhalit, varoval mě, aniž by se představil. V tu chvíli mi proběhlo hlavou, že tahle hra je mnohem větší, než jsem si kdy dokázala představit. A že možná nejde jen o mě, o Evu nebo o Lily, ale o něco, co sahá za hranice naší rodiny. Ráno jsem se probudila s pocitem, že se nade mnou stahují mračna, která nejsou jen symbolická. Lily si hrála se svými pastelkami a já jsem plánovala další kroky. Musela jsem zjistit, kdo za tím vším stojí a proč se někdo snaží vyvolat strach, aby nás umlčel. Moje práce zdravotní sestry mě naučila nevzdávat se, ale teď jsem cítila, že to bude boj, který mě provede nejtemnějšími zákoutími lidské povahy. Rozhodla jsem se znovu obrátit na detektiva, kterého jsem už jednou platila, a požádala ho, aby se podíval hlouběji do minulosti Tomáše i Evy, ale i mé vlastní rodiny. Byla jsem připravená čelit pravdě, ať už byla jakákoliv, protože Lily si zasloužila vědět, kdo jsou ti lidé kolem ní a proč se některé věci skrývají za závojem lží. Mezitím jsem se snažila udržet náš každodenní život co nejvíc normální. Lily chodila do školy, kterou milovala, a já jsem se stala oporou nejen jí, ale i sobě. Každý večer, když jsem ji ukládala ke spánku, cítila jsem, jak se mezi námi upevňuje pouto, které žádný soud a žádné tajemství nemohlo zlomit. Když se její malá hlavička skláněla ke mně a šeptala: Nena, jsem ráda, že jsi moje maminka, věděla jsem, že všechny ty boje mají smysl, ale ta záhada, která se začala odvíjet, mě nenechávala v klidu. Jeden z dokumentů, které detektiv objevil, naznačoval existenci osoby, která mohla být klíčem k celé záhadě, muž, který byl spojovaný s Evou dávno předtím, než Lily přišla na svět. Měl v sobě něco tajemného, něco, co by mohlo změnit vše, co jsem si dosud myslela o naší rodině. S každým dalším dnem jsem si uvědomovala, že cesta, která nás čeká, nebude jednoduchá. Ale stejně jako jsem před 10 lety přijala Lily do svého života,
teď jsem byla připravená přijmout i pravdu, ať už bude jakákoliv. Protože rodina není jen o minulosti, ale o tom, jak se postavíme k budoucnosti. A já jsem věděla, že společně s Lily zvládneme i to nejtemnější tajemství, které na nás čeká za rohem. Ulice Olomouce byla v podzimním šeru pokrytá mokrým listím, které šustilo pod mýma botama, když jsem se rozhodla vydat za tím, co mi soukromý detektiv předal. V rukou jsem držela vytištěné dokumenty, které odhalovaly více, než jsem chtěla vědět zapletení lidí, o kterých jsem si myslela, že je znám, do spletité sítě lží a záhad. Moje myšlenky se točily jako listy ve větru, zatímco jsem se snažila udržet klid a přehled. Lily byla doma s paní Novotnou, která se stala nejen její chůvou, ale i jakousi babičkou, když moji rodiče zůstávali vzdálení a chladní. Bylo to zvláštní, jak někdy dokážou cizí lidé nabídnout víc lásky než ti, co by měli být nejblíž. Přesto jsem věděla, že všechno, co dělám, je pro Lily, aby mohla vyrůst v láskyplném a bezpečném prostředí, bez ohledu na všechny zradné stíny minulosti. Když jsem se večer vrátila domů, cítila jsem tíhu odpovědnosti na ramenou. Oblékla jsem si své oblíbené pohodlné džíny, lehký svetřík a přemýšlela o tom, jak moc se můj život změnil od chvíle, kdy se Lily objevila na mém prahu. Přestože se někdy zdálo, že každý den přináší nové překážky, nikdy jsem nestratila víru, že nakonec všechno dobře dopadne. Vzpomněla jsem si na ten první večer, kdy jsem Lily držela v náručí, a na všechny noční bdění, kdy jsem ji ukolébávala do spánku svým hlasem, který byl někdy unavený, ale vždy plný lásky. Bylo to jako kouzlo, které mě drželo při životě vědomí, že nejsem sama, že máme jedna druhou, ale teď, když se kolem nás začaly stahovat nové mračna, bylo jasné, že příběh nekončí. Můj telefon zazvonil a na displeji se objevil neznámý kontakt. Tentokrát jsem se nezalekla. Připravila jsem se na všechno, co přijde, protože jsem věděla, že ať už odhalím cokoliv, musím být silná pro Lily, pro nás obě. A tak, s odhodláním v srdci a s Lily v mysli, jsem otevřela další kapitolu našeho života, připravená čelit pravdě, která mohla být stejně nebezpečná jako osvobozující. Protože někdy je právě ta největší bouře ta, která nás naučí, co znamená být skutečnou rodinou.